Ahoj. Ve světě elektronických gripů se ještě neobjevila věcička, která by dokázala dát 20 W. Dokáže to pouze elektronika DNA, která se dodává jako elektronika, ale ne v žádném uceleném modu. No a CGLA si pro nás připravilo grip, který má elektroniku, která umí 20 W. No a my se podíváme, jak to vypadá, jak se to ovládá a jak se z toho kouří. Tak jdeme na to. Kartonová krabička. A v ní je tento krasaveček. CGLA 20W. Takže tato sranda umí dát 20 W. Příjemná úprava, něco jako satin, samozřejmě narez. No a my se podíváme, než to spustíme, co to všechno má. Takže v první řadě osazeno závitem 510 i závitem Ego, ač není na první pohled vidět. Je zde snímací tato horní hlava. No a teď již máme zde k dispozici i závit Ego, závit 510 s pružným středovým kontaktem. Takže zařízeníčko vhodné pro chronické utahovače. Takže dáme zpět vrchní krytku, která je i opatřena průřezy na přívod vzduchu k atomizérům. Pak je zde OLED display schovaný pod zatmaveným kouřovým plexy. Toto osazení, tyto chromované kroužky jsou vystouplé, tudíž při pádu na stůl nebo na cokoliv jiného chrání toto před poškrábáním. No, pak je zde jedno ovládací tlačítko a tubus. Zde spodní víčko bateriového prostoru opatřený 3 odvětrávacími otvory. Toto, jestli je unikátní číslo, to v skutku nevím, ale C535 na každém gripu je něco jiného, tak nejspíš asi ano. Velice slušná pružina. No a tento tubus je dál takto snímací a ve výhledu si myslím je i tubus pro baterii 18350, i když no, na grip, který umí dát 20 W, těžko říci. Takže toto je pro použití v tomto stavu s baterií 18650. A ještě bych doporučoval baterie High Drain, které jsou uspůsobeny pro vysoký odběr ampérový. V případě Efestu až 30 ampér tuším, a lze je zakoupit i u společnosti Goldrave. Logo CGLA. No, nějaké míry. Takže
Průměr hlavy vrchní 23 mm, pokud vezmeme trubku, též téměř 23 mm, délka 135,44 mm a hmotnost sto 49,1 gramů. Tak. No a najmeme tedy baterii 18650 a popereme se s nastavením. Takže v úvodu se nám objeví logo Seagate a nápis SX200 a po vložení baterie je grip mrtvý. Až po 5 kliku nám opět naběhne logo Seagate a nápis SX200. Nyní je displej bez jakýchkoliv údajů. V případě stisknutí se nám objeví údaje, které v případě žhavení se prosvítí, v případě puštění žhavení se nám jas zatmaví a po chvíli nečinnosti se vypne úplně. Nyní zde ukážeme si teda základní údaje, který tento grip nám umí ukázat. Takže v první řadě, pokud nasadíme takto baterii a grip zapneme, máme tam nastavených standardních 10 W. To je tento údaj. Pak zde máme nastavené napětí. To napětí my nenastavujeme, to za nás nastavuje elektronika gripu. Nicméně máme zde informaci o tom, kolik je při daném nastavení wattů nastavené napětí. Tím jsme se dostali k tomu, že tento grip má regulaci výkonu nastavováním watáže a nastavováním watáže po desetinách. A jak? To je překvapení. To si ukážeme nakonec. Další údaje, samozřejmě symbol baterie nám zobrazuje úroveň nabití vloženého akumulátoru v případě, že vložíme akumulátor, nebo respektive po použití nám bude pomalu mizet výplň tohoto symbolu. Dále je zde symbol ohmů. Nyní je zde 2,5 ohmu s tím, že nemáme zapojený žádný atomizér, tak to je standardní hodnota, která je zde nastavena. V případě, že si atomizér připojíme, tak okamžitě při prvním stisku nám ukazuje odpor a zde máme odpor 0,8 ohmu. Tím bych chtěl zmínit to, co tento grip vlastně umí. Tento grip umí odpory na našich atomizérech od 0,5 ohmu do 5 ohmů. Takže to je toto nastavení. Zde už je vidět poslední symbol, který je napětí baterie. Nyní jsme mohli vidět napětí baterie při žhavení a toto je v tomto momentě je to napětí
na prázdno, které máme zobrazené. Takže tam mám nějakých 4,16, lítá to podle toho, jakou má zátěž elektronika. Takže to jsou základní údaje a nyní si myslím, že už se dostáváme k fázi nastavení jako takového výkonu. Jako takový výkon se zde nastavuje nahnutím gripu na jednu stranu či na druhou stranu, z čehož plyne, že tento grip má gravitační senzor, tudíž dokáže zaznamenat pohyby. No a podle toho se potom řídí nastavování. Do nastavení menu se dostaneme 5 klikem. A nyní jsme v menu. Buď můžeme vypnout celý systém, což uděláme překlopením doleva. Bye bye. A tímto máme grip vypnutý. Takže já jej uvedu opět do provozu. Neuvedu. Nyní. Tak. Seagley SX200, základní obrazovka. 1, 2, 3, 4, 5. Systém on. A pokud nahneme na stranu pravou, tak je systém zapnutý. Takže nyní stiskem žhavícího tlačítka se dostaneme do menu nastavení wattů. A nyní zde máme nastavených základních 10 W a pohybem doprava jsem si přidal 1/10. Přidal jsem si 2/10. A nyní to podržím a běží mi to dál, ale pomalu. Když podržím déle, šup, přeskakování se zrychluje, až se dostáváme na nejvyšší možnou hodnotu 20 W. Tak se vrátíme zpět. Vrátíme se až na minimální hodnotu. A minimální hodnota tohoto gripu je 7 W. Jinak se velice jednoduše opravdu si přidávat po desetinách, není na tom nic těžkého. Naopak je to opravdu velice příjemná záležitost. Tak. Takže mám nějakých 9,5 W. Třeba potvrdím tlačítkem žhavení a exit on či off. Znova se dostávám do nastavovacího menu a nyní mám exit, takže já chci zůstat zde v tomto menu jako takovém zapnutý grip a tím se dostanu opět též nahnutím na pravou stranu. Takže napravo se potvrzuje jakoby souhlasná informace, nalevo minus. Tak, nyní nám došlo k vypnutí displeje, nicméně při dalším stisku opět naběhne, zůstane chvíli takto zatmavený a poté informace zase zmizí, aby to zbytečně neplýtvalo energii z vloženého akumulátoru. Grip by měl dávat dle tabulek 6-8 ampér
No a jak již jsem vzpomenul, minimální odpor příslušenství 0,5 ohmu. Největší výkon 20 W. Tak. A tímto máme grip vypnutý. Zapnuto. A jsme v nastavovacím menu. Potvrdíme nastavenou hodnotu. A dostáváme se do zapnutého gripu připraveného k vapování. Tak to je Seagley 20V. Tak jsme si ukázali stručně, jak na to. No a teď si můžeme zkusit, co to umí. Mám zde nasazený atomizér od Caravely, který umí, nebo respektive který má odpor 0,8 ohmu. Mám nastavíno 20 W. Samozřejmě na to vapování to asi potřeba není. A to jenom, abyste viděli, je tady meš na ostro. A abyste viděli, co umí 20 W. To zkrátka, to je okamžitě vysušený. Takže pro toto, tak nějak bych řekl, zbytečné. Takže vrátíme zpět čepici. A nastavíme nějakou rozumnou hodnotu. Rozumná hodnota, dejme tomu 9,5 W. Potvrdíme. No a už není co vytknout. Takže jak vidno, 0,8 ohmu, naprosto bez problémů. Když si přidám ještě, dám si tam nějakých, dejme tomu, přes 12 W. Tak to je Seagley 20V. První vlašťovka v oblasti gripu s výkonem 20 W. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Nashledanou.